Čus, tady Líza a Klára. Dneska to bude takový speciál, pojedeme na závody. Já teda pojedu s Klárou, pojedeme poprvé, že? Yes. Hej, já jsem třeba mega ve stresu, co ty? Jo, taky docela. Tak jo, Klára si bere Berry a já si beru Unitu. Tady tuhle krasavici. A teď dáváme koně do přepravníku. A jestli ještě neznáte Berry, tak je to taková, jak to říct, zlobivý kůň, no. Tak jo, já se jdu pro Unitu a vyrážíme. Berry, pojď. Konečně. Tak dobrý. Berry je poprvé naložena za 5 minut. Tak jo, pojď Unito. Jo, jdem pro to. Hej, kde se jako flákáš? Jo, jdu, nevidím na cestu. Tak sedla máme zbalené a jdeme už do auta. Tak jo, frčíme. Tak dobrý, já mám Unitu nachystanou, co ty? Jak jsi na tom? No hele, jo, teďka jdu nauzdit a už budu hotová. OK. Jinak lidi, dneska je 40 stupňů, takže skvělý. Jsem mega zvědavá, jestli to vyhrám dneska. Že je Unito? Jsi velká 2 metry, tak byste měla přeskočit, ne snad? V tom vedru. Jo, jinak je tady koní jak nic, takže skvělý. Berino, vem si to udidlo. Konečně, bože. VTF, tady teďka spadl klacek ze stromu. To je takový štěstí, člověče. Tak jo, my jsme teda už nachystaný, že, Kláro? Jo. A teďka se přesouváme na Oprácko, já nevím, jak se jmenuje, jo, prostě tam, kde se trénuje před závodem. Tak jo, jdeme. Dělej. Ty vogo, já dneska chcípnu, vám říkám. No, pojď. Konečně jsme tady a teďka ta nějaká borka se mega rozflákala třeba. Jo, já přes překážku letěla 2 metry, ty vogo. A snad to tady přežijem. Unita je teda hodně rozrušená z těch všech koní. Že, Unito? Jsi úplně mimo? A jdeme teda na to. No, bude zajímavý dneska. A cválej, pojď. Tak jo, pojďte další. Borka se oblíkla, kdyby šla na drezuru, ty logo. Kamo, nepomlouvej pořád. Jdeme. Šipulka. Ty se uklidni, Berino. Klid. Au, Belo. Sorry, kámo. Šmara, to je blbá. Klára, z Berry, pojďte. Dobrý. Klid. Pojď znovu. Lepší. Obízej. No, pojď znovu. Tak to bylo lepší. Ne, tak. Mrcha 1. To budu mít ostudu kvůli ní. Jau. Co fakt závody tohle? Ty jo, a už jsme tady. No, skvělý. Kdo jde potom? I já půjdu.
A kámo, jako třetí jít? No ty vogo. No for, jsme to vyhrát. Ještě před náma jde nějaká borina. Ježiš, to je tam ta, kámo. Jaká? No tam ta, co vypadá, kdyby šla na drezuru. Tyjo, tak to chci vidět. To je třeba mega těžký, ta dráha. Ty pojď se na to. Samý smyčky, klipky, háky. To fitne. Hele, čum, už jede. No, kámo, to má dobrý start a to vyhraje. Hej jo, zavadila. Tam ticho. No a je v cíli. Kámo, nemáme šanci. Musíš to zandat. No jasný. No, tak jdu. Prosím, ať to dáš, kámo. Šmara, to je překážek. Pojď, kámo. A je to v prčicích. No, skvělý. Holka, běž. Pane bože. No, skvělý. Oni, pojď sem. Nejhorší závody. Tak jo, jdeme. Kámo, dobrý. Jo, v pohodě. Tak dělej, pojď. Ty vada, toto vyhraje. Pojď, kámo, do toho. Pojď. Kámo, tak ta si dala tak 3 energetiáky ráno. Šikula. To je Sigma. Kámo, to jsi prostě zabiják. Ty ani nevím, jak jsem to dala, bože. Ty se opět driftovala, nic? Tak ještě se budu dávat ty medaile, nebo co to je. Yes. Tak my už máme odježděno. Klára má to stužku. Jo, byla jsem první, takže let's go. Se divíš za tvé drifty? Jak vidíte u mě, já mám úplný nic, protože jsem byla, jak se to říká? Něco no nevím kam. No prostě jsem spadla, takže jsem byla prostě KO a nic nemám. Tak co, jaký jsou tvoje pocity po závodu? Jsem naštvaná, jsme trénovali na to 2 týdny a on mě prostě zhodí. Nebudeš týden žrat. Hej, ale mě tam taky zhodila Berina a pak jsem vyhrála. Kamo, nevychloubej se. Nebude tak lízet zase proti nám. Takže jo, se s váma loučím. Děkuji moc, že jste video hledli až do konce a u dalšího videa se čus.